Historie českého zločinu. Díl 129. Jde o život. Komentuje historik a publicista Jiří Skoupý. Já to neudělám. Ano, tady šlo o život. Doslova a do písmene. Ten, kterého soudili a který se nikdy nepřiznal, vzbuzoval hrůzu, ale i lítost. Zápasil se slovy, jako by bojoval sám se sebou. Peníze jsem dostal od bratrance. Muž, který se protrpěl životem, byl asi vrah. Ale já mám jako obhájce povinnost hledat to lepší v každém člověku. I přesto, že zabíjí. Jde o to, nakolik vraždil on sám a jaký podíl na tom má zlo kolem, které z něj vraha udělalo. Hele, koktavej Tonda. Dlužina, kol se podívá. Nemaká, chlap k ničemu. A čím víc koktá, tím víc se vsteká. Jeho život byl tak složitý, že z něj vzešla duše uzavřená a navenek svárlivá a divoká. Všechno tak dospělo k tragédii. 20. února roku 1899 byl ve svém hodinářském krámku v Brně na Ferdinandově třídě nalezen brutálně zavražděný Antonín Podrazil. Mrtvola ležela obličejem k zemi v louži krve. Rány na hlavě a krevní stříkance na stěnách a na stropě vypovídali o velmi brutálním útoku neznámého pachatele. Nedaleko těla ležela sekera, byl to vražedný nástroj. A rozházené zboží, vyloupená pokladna a prázdné krabice po ukradených hodinkách a špercích svědčili, že šlo o loupežnou vraždu. Na místo činu se dostavil i vyšetřující soudce, doktor Eduard Schiml, společně s Janem Dočkalem, četnickým závodčím, což byla tehdejší nižší četnická hodnost. A začali rozplétat temný případ ve stylu románu spisovatele Dostojevského. Údery byly vedeny takovou silou, že smrt pravděpodobně nastala okamžitě. Krví zavražděného je postříkán celý obchod. Vidíte? Krevní stříkance jsou i na stropě. Pane soudce, ale nejsou tu žádné známky zápasu. Přitom hodinář Podrazil byl dost silný člověk, který by se jistě bránil. Všimněte si, Dočkale, že na lebce jsou rány v týle a z toho vyplývá, že tento muž byl napaden úkladně ze zadu. Soudní lékař objevil ještě další podlitiny na zádech, které svědčí o tom, že jej vrah kopal a tloukl, když už ležel na podlaze. Ale že se odhodl zabít člověka a krást v podvečer v živém středu města, je až nepochopitelné. No, ano, ano, mohl jsem kdokoliv přijít. Ale současně je tu naděje, že vraha někdo viděl. Svědectví kolem jdoucích však bohužel mnoho nepřineslo. Mnozí si sice všimli, že v kritické době postával u krámku hodináře Podrazila muž v dlouhém hnědém kabátě a v klobouku, ale zahlédli ho většinou zezadu, takže nebyli schopni jeho tvář popsat. A téměř týden pátrali policisté i četníci marně. Ale až 27. února se dostavil na četnickou stanici Jan Šebeček, krejčí Stuřan. Já nevím, jestli to něco znamená, pane četníku, ale já viděl u toho Podrazilova obchodu toho dne, co se stal ten mord očumovat Tondu. Teda Antonína Zaorálka, Stuřan. My se normálně známe, ale on, když mě uviděl, rychle se otočil a šel na druhou stranu. Máte proto nějaké vysvětlení? Dluží mi 12 zlatek. To mě napadlo dřív, ale pak až druhý den mi došlo, že Zaorálek asi nechtěl, aby ho tam nějaký známý viděl. Proč si to myslíte? No, on přišel druhý den v Tuřanech do hospody a začal vracet dluhy, co si tam nadělal po vsi. Vrátil mě, Hostinskýmu i dalším. A pořád se díval na hodinky, co měl v kapse. Co já vím, hodinky nikdy neměl. No a když jsem se v novinách dočetl další den o tom mordu, tak jsem si to dal dohromady.
je tu četník a ptá se po tobě. Po mně? Jo, já měla zlý tušení s těma hodinkama, co si přines. Že se někde sebral. To není samo sebou, že jsi najednou koupil hodinky, když... Dobrý den, jsem četnický závodčí Jan Dočkal. Potřebuji mluvit s Antonínem Zaorálkem. To jste vy? Ano. No, to je můj muž. Co se děje, pane četník? Co jste, pane Zaorálku, dělal 20. února po 4:30 odpoledne? 20. Už nevím. To jsi byl přece v Brně, hledat si práci. Ale zase nic, teda, co já vím. A jak se stalo, že jste si přinesl z Brna větší obnos peněz a hodinky? Já byl u Jindřicha, je to Bratranec, je to bratranec, Jindřich Zaorálek. Já se na to Tondy taky ptala. Bylo mi to divný. Ale on říkal, že měl u něj dluh a že mu Jindra vrátil 120 zlatek, že jo? Tolik peněz. A přivez si hodinky. Já ani nevěděla, že mu Jindřich tolik dluží. Měl jste na ty peníze dlužní úpis? Neměl. A máte ty hodinky? Jo, jsou tady. Tondo, kde jste hodinky sebral? Přivedeš nás do neštěstí. Dost, že tě nikdy nechtějí na práci. Víte, když vidí, jak koktá, tak ho nikdo nechce, pane četník. Koupil jsem je v Brně na jarmarku. Za 9 krejcarů. Poslyšte, Zaorálku, není trochu zvláštní, že si půjčujete od všech okolo a přitom si kupujete hodinky? Pokud jim je známo, těch dluhů máte po vesnici pořád hodně. Zaplatím. Všechno. A z čeho, Tondo? Z čeho? Můj táta ti dal peníze a za chvíli byli pryč. Zdědil si po rodičích pole, hned si ho prodal pod cenou a nevyplatil si ani svého bratra. Nemáš pole, nemáš peníze, za to máš všude dluhy. Otec už ho chtěl, pane četník, vyhnat z domu, že dělá jen ostudu. Máte doma sekeru, paní Zaorálková? Sekeru? Jo, to máme. Dokonce dvě v kůlně u dříví. Ale táta se zlobil, že tu jednu tu lepší nemůže najít. Tak než se objeví, sekáme s tou starou. Jak dlouho ji postrádáte? Vzpomenete si? Já nevím, asi tak týden. Proč se ptáte? Jedna sekera se našla v obchodě zavražděného hodináře, podrazila. Počkejte, ukážu vám ji. Tahle. Je to ta vaše ztracena? Ježišmarja, já nevím, ty sekery jsou všecky stejný. Vy myslíte, že je to ta, co si někdo zabíjel? To snad to... U vás jedna sekera chybí, zatímco se ve stejné době stejná objeví na místě činu. A vy, Zaorálku, jste měl najednou toho dne večer peníze i hodinky. To vyvolává podezření. A proto budete odveden do vazební cely. Jestliže se prokáže vaše nevina, budete okamžitě propuštěn. Za co nás pán Bůh trestá? Já mám muže samý dluh, teď ještě tohle. Táta mi říkala, abych si tě nebrala. To už bylo to malý na cestě. Nebreč, Kateřino. Já nic neudělal. Mám tě rád. Mám tě... No, to je pěkný, ale kdo nás teď bude živit? Táta už nemá sil a měl už být na vejminek. A místo toho dře, abychom měli pár šupů a ty seš pořád zalezlej na půdě a utíkáš před lidma. Jsou zlí. Všichni. Pane Zaorálku, musím vám navléct řetízky na ruce. Nedá se nic dělat. Ta ostuda. Četník tě povede přes celý Turany. Tak jdeme. Byl jsem ustanoven v případu Antonína Zaorálka obhájcem ex offo, čili z moci úřední. Mnozí mi mají za zlé, že jsem obhajoval člověka podezřelého z vraždy, jako bych s vraždou souhlasil. Obhájce však nehájí skutek a neřeší morálku pachatele. Mým úkolem je objasňovat obžalovanému práva a pomoci mu uplatnit vše, co může sloužit v jeho prospěch. Ale někdy mám pochybnosti, že to má smysl. Cítil jsem směsici lítosti a nechuti vůči tomu člověku. Mé svědomí nechtělo přijmout fakt, že zabil. Zabil však opravdu? Tak ten Zaorálek u toho svého bratrance skutečně byl. Opravdu? Jenomže ne v čase vraždy, ale dobře 2 hodiny po ní. Aha. Podívejte se, co jsem přinesl. To měl dát ještě téhož dne Zaorálek bratranci Jindřichovi do ruky.
Nejdražší bratranče, řekni všem, že jsem ti v červenci roku 1897 půjčil 120 zlatých a že si mi je dal zpátky 20. února. Že jsem s tebou mluvil, to nikde nepovídej. A řekni, že jsi ještě dlužen 50 zlatých. Já se ti za to bohatě odměním. Prosím, nenech mne přivést do kriminálu. Tonda za Orálek. Ale to je, pane soudce, přiznání. Ten člověk to asi nemá úplně v hlavě v pořádku. Takhle přece sám sebe usvědčil. A ten jeho bratranec to bez problému vypověděl. Celá rodina má prý na Antonína zlost. Nejenže nevyplatil svého bratra Jana ve věci dědictví po rodičích, ale jak mi Jindřich Zaorálek sdělil, dokonce se snažil podvodem získat půjčku a ručit domem svého tchána. A to je ten dům, ve kterém sám žije se ženou, dětskem a tchánem? Ano. Už jsem se v té věci spojil s advokátem Růžičkou, kterého v loni v létě Zaorálek navštívil. Představil se mu jménem vlastního tchána jako Josef Sedláček, vlastník domu číslo 4 v Tuřanech. Pane doktor, chci půjčku. Tady jsou papíry k domu. A ten dům je váš? Ano. Ano. Pozemky i dům byly připsány svatební smlouvou z roku 1862 manželům Josefu a Marie Sedláčkovým. Ale podle těchto listin by vám mělo být minimálně 60 let. A na to, pane Sedláčku, opravdu nevypadáte. To byl můj otec. Umřel loni. No, ale pak byste měl mít doklady o tom, jak bylo po otci vypořádáno dědictví. Ne. Tady je papír ode mne. Zmocňuji doktora Růžičku k rychlému vyjednání pozůstalosti a půjčky na mé jméno. Nakonec se Zaorálek jako Sedláček přiznal, že rodiče jsou živí a že si myslel, že půjčka bude možná i tak. Doktor Růžička však pojal podezření, že jde o podvod. Žádnou smlouvu nesepsal a požádal Zaorálka o 15 zlatých jako honorář za dvě schůzky. Dobrý den, pane Zaorálku. Jsem čekatel jurista Hynek Bulín a byl jsem vám přidělen jako obhájce. Pomohu vám orientovat se v situaci, do které jste se nyní dostal. Dobrý den. Nechci po vás přiznání, ale upozorňuji vás, že je dost svědectví a důkazů, že jste se 20. února 1899 dopustil násilného trestného činu. Je to nejen sekera, která byla nalezena na místě činu a kterou jako své vlastnictví poznal váš tchán, ale v první řadě dopis, který jste zanechal svému bratranci Jindřichovi. Na tom lístku ho žádáte, aby křivě vypovídal o půjčce, kterou u vás měl. Já to nepsal. Je-li to tak, pak by muselo jít o podvrh a bude nutné udělat grafologické srovnání s vaším písmem. Souhlasíte? Ano. Teď bych se rád dozvěděl, jak se stalo, že máte tolik dluhů. Vždyť jste vyučený obuvník a mohl jste se dobře uživit. Lidi jsou zlí. Směju se. Nemůžu... Klid. Máme času dost. Nemusíte spěchat. Nemůžu dobře mluvit. A když dělám boty pro ně, musím mluvit. Těžký je to. A já umím boty dobrý. Tím chcete říct, že když se můžete hůř se svými zákazníky domluvit, tak nemají trpělivost. A i když děláte kvalitní práci, tak oni jdou třeba jinam? Tak, ano. A pak dluhy. Aha, tak jste si začal půjčovat. Jak jsem zjistil, vaše dluhy činí
Celkem přes 460 zlatých. Z toho 250 zlatých dlužíte bratrovi za nevypořádané dědictví po rodičích. Je to tak? Ano. Dluhy pořád větší. Ano. A tím jste se dostával do tlaku, rozumím. Zkoušel jste se nechat někde zaměstnat? Třeba jako dělník? Tam, kde není třeba k práci mluvit. Jo, ale není pro mě práce. Jak otevřu pusu, pošlou mě pryč. To je peklo a ne život. Tak jste se dostal do situace, kterou už jste nebyl schopen řešit. Ale mojí povinností je vám sdělit, že pokud budete usvědčen z vraždy a nepřiznáte se, tím spíše vám hrozí trest smrti. Znovu opakuji, já nežádám, abyste se přiznal mně. To si musíte rozvážit sám. Sám se svým svědomím a ve vztahu k faktům, která jsou známá. Rozumíte mi? Rozumím. Kde jste to našla, paní Zaorálková? V prádle. Ta krabička byla zabalená do Tondova šátku, co nosí na krku. Já se lekla, protože tohle to já jsem nikdy předtím neviděla. Dvoje hodinky, stříbrné řetízky. Ale těch věcí se ztratilo mnohem víc. Já mám, pane četníky, já mám strach. Já mám strach, že to ten Tonda opravdu udělal. To je strašný neštěstí. To nejspíš budou věci z té loupeže, ano. Mohu se tady ještě porozlínout? Jo. Říkal jste, že váš muž se často utíkal schovat do stodoly a na půdu, tak jestli dovolíte. Klidně pojďte, já nemám co skrývat. Děkuju. Jak je vidět, on tady váš muž i spával, že? Má tu svoje věci. Na seně je hozená deka. Jo, v poslední době často. Byl tam víc než dole. Aha. Má váš manžel dlouhý kabát a klobouk? Ano, hnědý, ten je delší a klobouky má dva. Tady jsou, tady, vidíte, na hřebíku, na trámu. Potřebuji si ty věci odnést, paní Zahoráková. Pro zkoumání. Ale ještě se podívám tady nahoře, za ten trám. Co to je? Je to nebožený. To jsou další. Hodinky a řetízky. Pěkná kupa. To je strašná věc, pane Čepí. Věřte, že já o tomhle nemám ani tušení. Tak to vypadá, že já mám za muže vraha. Za co někdo trestá. Jak budeme teď s tátou a s tím malým žít? Říkáte, pane obhájce, že Zaorálek stále tvrdí, že je nevinen. Ano, prý ten dopis svému bratranci nepsal. Mohla tu být jistá eventualita, že je to podvrh. To těžko, pane obhájce. Jste mladý člověk a sám vím, jak jsem své první případy také silně prožíval. A vy máte tu smůlu, že na vás připadl tak těžký zločin. Obhajujete člověka, který prokazatelně vraždil. Podívejte se. Dostal jsem do ruky vzkaz, který Zaorálek psal vlastní rukou. Před půl rokem ho napsal faráři, když žádal o místo kostelníka Tuřanského kostela. Je psán dost nevybíravě a tvrdě. Čtěte. Velebný pane, až budete brát nového kostelníka, tak jinýho nesmíte vzít než mě. A jak ne, tak se dlouho na světě těšit nebudete. Obsah nesvědčí pro našeho obžalovaného. Je to vlastně výhruška. Tento lístek stačil Zaorálek faráři přímo do ruky. Ale pro nás je teď důležité písmo. Povšimněte si toho typického T, šikmo přeškrtnutého. A také specificky psaného M. Stejně jsou psaná písmena na lístku, který byl předán jeho bratranci Jindřichovi. Už se k tomu vyjadřoval grafolog. Ano. Konstatoval, že oba lístky
psala tatáž osoba. A navíc, všimněte si, papír obou lístků je stejný. V neprospěch Antonína Zaorálka se však objevily i další důkazy. Například na četnické stanici oznámil strýc obžalovaného, že s manželkou nalezli ve svém domě za kamny, ve kterých se netopí krabičku. Byly v ní troje dámské hodinky a dvoje pánské zlaté hodinky. A dále pak několik stříbrných řetízků. Strýc si také vzpomněl, že den po vraždě se u nich zastavil Antonín Zaorálek a ve chvíli, kdy zůstal v místnosti sám, patrně krabičku za kamna zasunul. Dohromady tak obviněný v různých bytech a domech svých známých poschovával 64 hodinek a 22 stříbrných a zlatých řetízků. Svědkové také určili, že některé z těchto věcí viděli přímo ve výkladní skříni u zavražděného Podrazila. Další svědkové poznali své hodinky, které svěřili zavražděnému Kopravě. A další důležitý důkaz. Soudní znalec, doktor Habermann, konstatoval, že skvrny na klobouku, kabátě a botách obžalovaného jsou od krve, i když zde byla evidentní snaha je vyčistit. Důkazů bylo shromážděno mnoho, ale u soudu, který se konal 18. dubna roku 1899, obžalovaný tvrdil stále totéž. Neudělal jsem to. Kandidát práva Hynek Bulín jako obhájce ex offo vystoupil se svou naléhovou řečí, která jen potvrzovala známý citát, že soud bývá podoben divadlu. Vážený soude, žalovaný je stížen neobyčejnou poktavostí následkem úrazu z dětství, jímž mohlo být poškozeno mozkové ústředí. Koktavost znamená pro postiženého duševní peklo. Jeho život byl složitý, že z něj vzešla duše uzavřená a navenek svárlivá a divoká. Všechny tyto vlastnosti dospěly vrcholu, když byl upomínán pro značné dluhy. Jeho myšlenky se upínaly k jediné otázce. Jak zaplatit dluhy a zbavit se pronásledování, které jej tížilo ve dne v noci. Aby byl dán průchod spravedlnosti, navrhuji zjistit, zda Antonín Zaorálek svůj čin, pokud se ho vůbec dopustil, spáchal v chorobném afektu. Pane obhájce, fakt, že obžalovaný koktá ještě neznamená, že je nepříčetný. Víme, že 3 roky sloužil u vojska a plnil běžně povinnosti jako každý zdravý voják. Ani v průběhu vyšetřování nejevil známky chorého člověka. V tomto případě jde o problém řeči, nikoliv o vadu mozkovou. My jsme povinni se na případ dívat především z hlediska oběti Antonína Podrazila, jehož život byl tak brutálním způsobem ukončen ve věku 28 let. Byl předložen dostatek důkazů, které svědčí o vině obžalovaného. Váš návrh zamítám. A tak v soudní budově na Cejlu padl 19. dubna 1899 rozsudek. Antonín Zaorálek se odsuzuje k trestu smrti provazem. Obhájce Hynek Bulín podal CK nejvyššímu soudnímu dvoru ve Vídni takzvanou zmateční stížnost. Obracím se na vás ve věci rozsudku porotního soudu v Brně ze dne 19. dubna 1899. Jsem přesvědčen, že je třeba případ soudit znovu. Domáhám se toho jako obhájce právě proto, že jde o život nebo o smrt člověka. Tím, že byl soudem zamítnut můj návrh, aby byl zjištěn duševní stav Antonína Zaorálka, byla porušena zásada účelné obhajoby. Domáhám se toho podle svého svědomí právě proto, že běží o život nebo o smrt člověka. Dobrý den, pane obhajce. Pane Zaorálku, nesu vám špatnou zprávu. Nejvyšší soud jménem císaře moji žádost o nový proces zamítl a potvrdil původní rozsudek. To ne, já to neudělal. Měl do široka rozevřené oči a třásl se. Stále nevěřil, že je tak zle. Poprava byla určena na 18. srpen na 7. hodinu ráno.
cele už byl přítomen i vězeňský duchovní. Já jsem nevinen, velebný pane. Pambu to ví. Už nekoktal. Poslední slova Antonína Zaorálka patřila ženě. Vyřiďte jí, že jí mám rád. Do poslední chvíle věřil, že mu císař dá milost, ale čekal marně. Šel jsem s ním na jeho přání až na popraviště. Soudní rada oznámil, že rozsudek nabyl moci práva a odevzdal odsouzence Katovi Selingerovi se slovy: konejte svůj úřad. Nevím, jestli jsem tehdy prohrál. Antonín Zaorálek nejspíš vrah byl. Ale byl to nešťastný vrah, který snad sám věřil tomu, že je nevinen. Byl jsem tehdy mladý a neskušený. Ale tento případ se pro mne stal mementem, jak tenká může být hranice mezi životem a smrtí.